Dobrý večer. Děkuji naší skupině písní a tanců. A vítám vás na dnešním večeru sváteční. Vítám vás tady v Salesiánském divadle. Dneska je Valpružina noc. Dneska je významný den, největší svátek keltský, Beltane, nejvýznamnější den v roce. Staří Slované slavili noc ohňů, my už po léta pálíme čarodějnice, jak symbolické dnešní době, čím dál symboličtější. Jak se překrucují a jak se vlastně mění ty původní podstaty, ty původní rituály. Dnešní přednáška Pierre Lachaise, který za chvilku zaujme toto místo, se bude týkat tohoto významného dne, tohoto tématu, čarodějného, to byla taková čarodějná noc. Ten Beltane je oslava radosti, plodnosti, lásky. A tak myslím, že to bude souviset jak s tímto svátkem, s tímto významným tématem, tak tady vidíte záplavu knih, což bude jedna ze součástí tohoto večera. Za mnou vidíte nástroje, takže bude to, myslím, že pěkný mejdan. Takže se mě ptali, jestli bude oheň. Říkal jsem, že minimálně zažehneme v našich srdcích. Ale uvidíme, co se tady bude dít. Oheň bude. Oheň bude, říká tamhle Kleky Petra. Nevím, jestli to konzultoval s Hřišťským sborem, ale to je druhá věc. Na začátku jsme vás si dovolili uvést do takového naladění k tomu dnešnímu večeru. Vy zasvěcení už víte, že ve zvukových lázních, v Dajáně, všechno souvisí se zvukem a proto tahle ten šamanský vstup do toho večera, aby jsme vklouzli do téma. Až proběhne přednáška, bude následovat takové knižní balábile, necháme se překvapit, a následně potom bude i koncert. Předsáli je občerstvení, takže se tam můžete občerstvit. Jsou tam i časopisy Šifra, které si můžete odníst jako na památku, kromě knížek a CDček. No a já už přivítám výjimečně pro fanoušky Milana Buchty. Musím vás zklamat, že mu nepředám slovo. Vím, že jste na to mnozí čekali a těšili se. Jednou to přijít muselo. Milanko, promiň, nedá se nic dělat. Milan prostě se zase, takže už mluví bude. Už nemá co říct. Tak to prostě je. Takže já to nebudu zdržovat. Rovnou předám slovo Pierrovi Lachaisovi. Jestli je zde. Tak dobrý večer. Teda teď uvědomuju, že jsme neskoušeli to světlo a já teda nevidím ani jediného člověka, vidím normální prostě Thailand. Oslepující oheň, prodloužené slunce až do prostoru tady zdejšího a tady potom je taková tma, tak prosím vás, když tak si pište SMSky nebo něco, abych aspoň viděl, že tam jste. A nebo pokud by teda pan osvětlovač
byl ochotný tady na to pódium to trochu stáhnout. Myslím, že to je zbytečný, teda ne. Jako vytápí to dobře, jo, to jo. Klidně ještě. Já věřím tomu, že kdyby mě nebylo vidět, že se lidi rychle ozvou, jo. A klidně ještě bych to stáhnul. Teď už tam tuším obrysy. Obrysy lidských bytostí. Dobře, tak to zkusíme takhle a uvidíme. Třeba ani nějakou diskuzi nepovedeme dneska. I když já se teda přiznám, že jsem dneska mi poslal jeden klient, nevím, jestli se to týká tématu, jako svým způsobem možná ano. Jo. Psal mi článek, abych se podíval na článek, který se jmenoval Jsme čím dál smutnější, tak jsem si ho teda rozklik. Článek byl zajímavý. Loni bylo dosaženo rekordu v počtu smutných lidí na planetě. A teda smutných a naštvaných, jo, to je taky zajímavý, jo, že celkově prostě ta nálada jako není moc dobrá. A letos byl ten rekord překonán. Ve směru smutných lidí o celé 1% a ve směru naštvaných o 1,5%. Můžeme očekávat, že příští rok to budou ještě zajímavější čísla. Statistika je taková kouzelná věda, která tohle to dokáže. A tak jsem, když už jsem si ten článek přečetl, nebyl moc dlouhý, ani to tam nějak nevysvětlovali, jo? Prostě jenom řekli, že oslovili 150 tisíc lidí a z toho jim vyšly tyhle ty čísla. No a tak jsem si řekl, jestli pak je k tomu taky nějaká diskuze. A to bylo po druhý v životě, co jsem otevřel diskuzi a asi naposled. Protože to je totiž ten rozdíl, jo? Když diskutujete na platformě obrazovky, no tak vlastně, jak se to říká, že papír snese všechno, a já si myslím, že ta obrazovka toho snese ještě víc. Vlastně vy nemusíte vnímat toho člověka, který mu říkáte něco hnusného. Vnímáte tam nějaký písmenka a podle toho ta diskuse taky vypadala. Ale co mě nadchlo, skutečně to bylo až neuvěřitelné, že té podstaty, té otázky se nedotkl vůbec nikdo. Ačkoliv první tři příspěvky se zdály, že se toho jako týkají, protože ten první řekl, lidem se daří obecně příliš dobře. Jsou spovykaní, znudění a úplně odvykli utrpení. A proto jsou smutní a naštvaní. Druhý se tam toho hnedka chytil a říkal, přesně, nějaká pořádná epidemie, mor, válka, prostě, to by lidem hele zlepšilo náladu. No. A to byly dva příspěvky, které se ještě trochu týkaly toho tématu a pak už se šlo jinám, jo. Já nevím, jestli do politiky nebo prostě, ne, to, vůbec to šlo úplně jako mimo tohleto téma. Ale jak jsem si říkal, to je fakt jako zvláštní, proto já mám opravdu rád, když se na těch přednáškách někdy dopustíme diskuze, protože ten člověk, který do toho nějak vstupuje, tak se mi zdá, že když je tady přítomen, tak je tady, neříkám, že je celý, ale rozhodně je ho mnohem víc, než když tam nějak kouzlí z myší a posílá tam nějaký. Proto bych řekl, že těchto těch diskuzí se asi možná zúčastňují lidi s nějakou sociální fobií, nebo nevím, možná už jenom určitý mezistupeň pak jsou ty lidi, kteří volají do rádia. Já jsem, nevím, jestli jsem to někde, asi jsem to možná i vyprávěl. My takhle občas, když jezdíme z těch představení, tak je to je noc, že jo. Víceméně jsme si všechno už řekli v tom divadle. Jarda Dušek, který má dneska narozeniny, tak už ani taky třeba nic neříká. A už nikdo nic neříká, všechno prostě vyčerpaný, tak si říkáme, tak si pustíme rádio. Takže posloucháme rádio, přesněji řečeno, skutečně se dobře bavíme tím, co tam v těch nočních programech jede, a nejvíc milujeme diskuzní pořady, kdy se položí otázka, například, je to v pořádku, že homosexuálové touží mít děti? A ještě lepší otázku měli posledně. Vadilo by vám víc, kdyby vaše dítě sprznil nějaký
prostě pán a nebo kněz. Jako co byste vnímali jako horší? A ještě teda je výborný na tomto, že ten moderátor, kterýho už jsme si zamilovali, on nesnáší lidi. Takže mu tam vždycky někdo zavolá a řekne, no já si teda myslím, že vůbec by se mi nelíbilo, kdyby moje dítě kdokoliv sprznil, a ať je to kněz nebo nějaký prostě pán, já v žádném případě z toho nemám radost, jo. A ten moderátor s takovou hlubokou empatí řekne, ale na to se vás nikdo neptá. No a musím říct, že jedna z takových perel, který si občas ještě připomínáme, je, to vysílali od někud z Karlových Varů, a tam to bylo, taky tam byla nějaká jako diskuze. Jo, mám dojem, že se to týkalo tenisu, zrovna se hrál nějaký ten Davis Cup. A teď, co si teda myslíte, tipnete si, jak by to asi mohlo dopadnout? A do toho telefonuje pán a říká, tady Ruda z Karlových Varů, já bych především chtěl požádat paní Marii, aby netelefonovala do tohoto pořadu. Ona vždycky mluví strašně dlouho a vůbec nic neřekne. To se nedá poslouchat. Dobře, dobře, fajn. Další telefonát. Tady Marie. Já si teda myslím, že máme demokracii a že každý si může říkat, co chce. A tohle je volný, diskuzní, otevřený pořad. Víte, pane Rudolfe, když vám to vadí, tak si vypněte rádio. Do toho moderátor to vyslá. Naopak moderátor velmi empatický, velmi lidský, vnímavý a jaksi přející. A tak jí nechá, to všechno řekne. A pak jí říká, ano, ano, paní Marie, samozřejmě, to vám nikdo nemůže tohle právo brát. Jak byste si tipla ten tenis? A ona říká, tak já myslím, 10-0. Na to moderátor řekne, takhle, paní Marie, je to 5 zápasů, za každý zápas je 1 bod. Jak byste to teda typovala? A ona, tak remíza asi tak. Děkujeme. Další telefon, je jasný, kdo volá. Prosím vás, tady Ruda. Mohl byste někdo už konečně zatípnout tipec paní Marii? Já už tady mám srdeční záchvat. Takže to je takové mezistupeň. Jako, ty, co to píšou, to je asi hodně špatně. Ty, co volají do toho rádia, to bude tak něco jako mezi. A když už někdo teda se osobně účastní a riskuje to, že na něj bude reagováno a že v podstatě je nějakým způsobem vnímán, tak proto já mám ty diskuze rád. Jo? Jako, když se takhle potkáváme ještě postaru, jako tváří v tvář. Proto jsem radši, když na vás trochu vidím. Jo. Hodně jsem uvažoval o tom, Dan vlastně navrhnul ten zvláštní název Čaro, děj, nic, e. Je to název, který si myslím, že jako už ho nemůžu překonat žádným, nic, co k tomu dál řeknu, protože to je tolik otázek, který to vyvolává a prakticky žádná odpověď, že se mně zdá, že to je přesně vystihující naší současnost, ve které žijeme. Ale přesto, když tady vlastně uvažujeme o tom způsobu a vůbec o tom, kam zaměřit tu pozornost, teda tento zvláštní večer, který byl uveden tím úžasným vlastně prohloubením nějakého vnímání, tak by asi stálo za to říct, že to skutečně původně je den, a kdo by jako se o tom chtěl dozvědět víc, tak doporučuji druhý díl Fausta od Goethe, jo, který všichni říkají, že první díl od Fausta se téměř nedá číst a druhý díl už vůbec ne.
Ten je celý věnovaný, nebo celý úplně ne, ale zhruba dvě třetiny, třetina až dvě třetiny je ta Valpružina noc, jo, kde skutečně Goethe dal, myslím, průchod všemu, co nemohl při společenských večírcích ventilovat. A je to jako nádherný balábile nesmyslů a šíleností, kde to tam jako poletuje jeden duch vedle druhýho. A svým způsobem myslím, že bychom mohli asi připustit, že tenhle ten den je významný v tom, že končí zima. Že vlastně zima odchází už asi definitivně a očekáváme příchod života, jara, energie, proto vlastně, že jo, ty pálení čarodějnic, to je přece pálení té morény, že jo, to je pálení té staré mrtvé energie a očekáváme to znovu zrození a je to ještě předznamenaný Velikonocema, který vlastně mluví o zmrtvých vstání. Já jsem, když jsem to sledoval, jak to dneska ve skutečnosti je, tak se mi to v titulu mojí knihy proměnilo ve zmrtvých vstání. A uvedu jenom jeden příklad, jo, ze kterého se mně zdá, že to je poměrně zjevný. Nevím, jestli jste vnímali, jak to letos bylo s Velikonocemi, ale já mám dojem, že to stojí za pozornost. Protože pokud bychom se řídili pohyby nebeských těles, tak jak to primitivové vždycky dělali, oni ještě nevěděli, že by si o tom mohli něco myslet. Oni byli fascinováni. Ten původní člověk, jak někde píše Zadrobílek, že ho říká, zkusme si představit prapůvodního archaického člověka, který pozoroval dva ohně putující po nebi. Jo? Jeden velmi jasný, druhý takový proměnlivý, který v noci vlastně se tam, že jo, na tom nebi pohyboval. A to bylo něco, co začal teprve vůbec si nějak uvědomovat a reflektovat. Na to notabene, že by si o tom něco myslel, to by ho vůbec nenapadlo. Jo? Takže když se potom přesuneme o možná miliony let směrem k naší přítomnosti, tak myslím, že letos to vyvrcholilo. Pravděpodobně to příští rok bude ještě zajímavější, podobně jako u té statistiky. Neboť tradičně Velikonoce, nebo velikonoční úplněk je prvním úplňkem po dosažení jarní rovnodennosti. Možná si to, že ono dneska je to jeden den se něco děje a druhý den se děje něco úplně jiného, takže už si to třeba ani nepamatujeme. Ale mě to zaujalo, protože jsem si říkal, jarní rovnodennost je 20. března a 3 hodiny na to je úplněk. Jak to, že nejsou Velikonoce? Jak to, že jsou o měsíc později? Fakt mi to vrtalo hlavu. A máme kamaráda, on umí dobře googlit. A zjistil to. Je to proto, že katolická církev neuznává jarní rovnodennost na 20. března. Podle výnosu katolické církve je jarní rovnodennost 21. března. A to ačkoliv slunce do rovnodennosti vstoupilo 20. To je podle mě mimořádně zajímavý. Jo? Já vím, že to tak jako vypadá, že to není nic moc. Jo? Ale vlastně už je to tak, že to, co se děje na nebi, nás nezajímá. Tolik jako to, co si o tom myslíme. Jo? To je ten ohromný rozdíl mezi tím ještě prapůvodním archaickým člověkem a tím, který dneska jako si myslí, že se nebe snad bude řídit názory. Tady nějaký... Co to je? SRO? No ne, to asi SRO to není, jo, ale je to nějaká prostě nadnárodní, taková ta monopolní, nebo jo, taková ta koncern. Nadnárodní koncern, jako velmi, velmi dobrá vlastně firma, že jo, dobře prosperující, protože obchoduje se životem po smrti. Já to občas zkouším se svýma klientama. Občas jim říkám, helejte se, já vím, že máte depresi, jo. Ale když si připlatíte, budete mi měsíčně posílat třeba nějaký obolus, já vám zaručuju posmrtný štěstí. Celkem lidi na to moc jako nereagujou, ale občas jim to zlepší náladu. Jako. Takže potom už neodcházejí s tak silnou depresí.
Ale ku podivu, jako tato firma na tom má založenou velmi solidní živnost a dneska už dokonce rozhodují fakt o tom, jakože kdy může být rovnodennost. No, rozhodně ne 20. A v tomto smyslu bych se chtěl dneska vlastně zaměřit na to téma, který se mi zdá, že souvisí s tím nějakým čarodějnictvím, který můžeme vnímat velmi pozitivně, velmi jaksi jako ta Valpružina noc, že se fakt otvírají energie, že skutečně duchovní energie lidí se probouzí, probouzejí se k životu, probouzejí se ke kreativitě a k něčemu tvůrčímu. A na druhé straně, což je podle mě velmi zajímavý a nemůžeme na to jaksi nevzpomenout, nejde jenom o to, že se pálí moréna, ale že skutečně jsou tady jako kdyby dva světy a pojďme si je trochu pojmenovat. Bez toho, aniž bychom je teda nutně potřebovali hodnotit, stejně se tomu asi úplně nevyhneme. Ale fascinoval mě vždycky Boris Vian a jeho výrok. Skutečnost je taková, že masy se mýlí, zatímco jednotlivci mají vždycky pravdu. Od toho bych se nějak odpíchnul. Protože jako jednotlivec, člověk sám ve svém světě, ve svém prostoru, ve své duši, ve svém duchu, se vlastně mýlit nemůže. Proč by se mýlil? Nemýlí se v tom, jak dýchá, nemýlí se v tom, jak pracuje jeho organismus, nemýlí se v tom, jak se narodil. Proč by se v tom měl mýlit? Problém vždycky nastává, když mi jeden kolega vysvětloval, co je taková ta, jak se mu dneska říká, to péče o to zdravý prostředí vlastně. Ekologie. Jsem říkal, prosím tě, mohl bys mi říct, co to je ekologie? A on říkal, že to studoval celý život. On říkal, člověče, ekologie, to jsou problémy, které nastanou, když se mají dva lidi na něčem dohodnout. Mně to přišlo fakt nesmírně zajímavý, jo, protože je teda pravda, že když budu třeba žít sám, můžu se dostat do fáze, že budu sám se sebou se dohadovat, jako kdy půjdu spát, co budu jíst a jestli budu uklízet a kam tu věc dám nebo nedám. Ale fakt je, že když jsou tam opravdu fyzicky dva, tak už to problém být může. Jak se teda dohodnou? Jo? A jak to spolu provedou? To znamená, že opravdu vlastně jako minimum péče o ekologii by znamenalo, že se lidi spolu skutečně dobře můžou domluvit. A ty si vemte, že tady je 8 miliard lidí jako na jedné lodi vlastně. Jak se teda máme spolu dohodnout? Že jo? Jak to má být? A svým způsobem bych řekl, že pokud se to dá krajně zjednodušit, tak jsou dvě perfektní cesty. Nevím, kam která z nich vlastně v konečném důsledku vede. Ale jedna říká, budeš sám sebou, projevíš se, budeš jedinečnej, směřuješ na hranici, na které jednoho dne prostě tě upálíme. Exkomunikujeme, zničíme, zlikvidujeme, nějakým způsobem prostě tě vyřadíme, jo. Já jsem to původně chtěl začít tady to tím výrokem, který říkal jeden takový umělec na nějakém snad sjezdu komunistické strany Československá, kdy tam měl jako promluvit a řekl, my umělci jsme pouhým zrnkem písku v dokonale fungujícím soukolí systému. Ten muž jako nevěděl, jak přesně to řekl. A teď jsou dvě možnosti, že jo. Buď to zrnko bude rozdrcený, trošku to skřípne, to ano. Zrnko bude rozdrcený, anebo zrnek začne přibývat a soukolí se bude obtížně pohybovat dál. Protože v jistém slova smyslu, když jdeme právě zase v té historii někam dál, někam dozadu, tak vidíme, že tenhle ten způsob, jak se zbavovat lidí, kteří svým způsobem jsou pro tu společnost jako velmi přínosní, protože jsou neortodoxní, nekonformní, většinou velmi kreativní, ale z tohohle úhlu pohledu vlastně nebezpečný, že jo? Protože dávají divný příklad. Co s nima? Jo, když je toto zrnko písku, ve kterým zadrhne, nebo díky kterému zadrhne to soukolí. A nebo se teda stotožnit s tím soukolím, což taky je lákavá cesta. Jung o tom mluví tak, že říká, největším ohrožením duše moderního člověka je zprůměrnění.
Jo, je to, že mu hrozí zmasovění, ani ne tak zprůměrnění, jo, to zmasovění, jo, že vlastně to, co běží v těch velkých počtech, to, co se vlastně jenom pak už kopíruje, tak z určitýho pohledu vlastně je opravdu nebezpečný, ale zároveň by to z hlediska společnosti, anebo raději řečeno systému, žádný problémy nevyvolávalo. Protože by člověk, nejenom jeden, ale většina, hezky jede v tom, myslím, že se tomu říká mainstream, ten hlavní střední proud, no a prostě v něm se tak jako jede, člověk zmasový, je takový jako všichni a jede s tím proudem a svým způsobem bychom všichni mohli být v pohodě a hodně se mi líbí a právě vždycky to narazí na ty jednotlivce, kteří tohle nedovedou. Někdo by potom toužil, a znám lidi, a já sám mezi ně patřím, nemají větší touhu, než splynout s tím středním proudem. Jo. Akorát, že vždycky, když do něj vstoupí, tak se jim třeba udělá nevolno, nebo nějak omdlívají prostě. Mají třeba vyrážku. Jo. A takový věci. Oni nakonec zjistí, že vlastně pro jejich mentální zdraví a fyzický zdraví to prostě musí riskovat, to, že z toho proudu vystoupí a žijou vlastně někde mimo něj, a tím svým způsobem se potom doplňujou s tím proudem, ale ku podivu, a to je vlastně to nebezpečí, který dneska je možno si jako velmi dobře připomenout, protože ten den je proto jako stvořený, riskují tím, že budou sami sebou, že vlastně ohrozí svoje existence. No, mě říkal tady nějaký klient, mi říkal, vy vydáváte takovouhle knihu o tom, o těch majitelích té planety. Já říkám, no, já si myslím, že je to dobrý. Když se o tom bavím s kamarádem, s kterým chodím hrát tenis, ten tu knihu ani nečet a když jsem mě ptal, co to jako asi je, tak jsem mu to trochu řekl a on řekl, no hele, určitý pošťouchnutí už to fakt potřebuje. Jako. To je teda pravda. Tak je takový pošťouchnutí, no. Jako, a teď on říkal, a to se nebojíte, že vás zabijou. A ono to vlastně, ta otázka svým způsobem, jako si člověk fakt položit může, ale čím víc si bude klást, tím víc buď bude vlastně v nesmyslné situaci, protože asi teda, když jsem to napsal a pustil jsem to do toho prostoru, tak vlastně svým způsobem to tam pouštím jako ten šťouch a říkám si, ať se děje vůle boží, že jo. Tohle to navíc, jako když jsem se o tom s někým bavil, což je druhá, jako v podstatě si myslím, že to je hrozný, protože dřív vás strčili na hranici kvůli vašim názorům. Dneska vás tam šoupnou, když kolidujete s jejich ekonomickými zájmy. Rozumíte? Vaše názory už nezajímají nikoho. Teda kromě lidí, který zajímají. Ale myslím tím, že nezajímají, jo, komunisti se o vaše názory ještě zajímali, jako, protože si mysleli, že vaše názory jsou pro ně nebezpečný. Eventuálně. Zvlášť, když byli v rozporu s tou doktrínou. Ale jednak doktrína dneska v podstatě neexistuje a jediná existující doktrína je doktrína ekonomická a proto, pokud teda skřížíte ekonomické zájmy s někým, kdo to má jako ošéfovaný, kdo tam byl vlastně dřív, tak potom si to odnesete. Ale jinak si říkejte, co chcete. Klidně o majitelích planety, klidně si o tom pište knihy. Jako. Teda stejně žádného majitele planety neznáte, že jo? To je modelová. To je modelová představa, jako já tam mám takový jejich 7, protože kontinentů je 7 a každý z nich má jeden kontinent. Já tam neříkám, kdo má kerej, ale jsou tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mám dojem, že někde je věta, že jsme si třeba mohli všimnout, že ta 7 v komunikaci je trošku zamrzlejší. Jsou tam takové nápovědy. A jednička samozřejmě šéfuje, že jo? Šéfuje. I když jako jsou dohodnutý, že mezi nimi jsou jako partnerský vztahy, protože výše jejich majetku už není měřitelná, jo? Ale řídí to jednička. Tak je to modelovka prostě, jo? Takhle si to představuju. Ale spíš, když se vrátím k té naší úvaze, té základní a podstatné, tak bych řekl, že možná je to vlastně děsivý, že žijeme ve světě, kde vaše názory nezajímají nikoho, ale zajímá všechny velmi eminentní, teda takhle, pokud není zrovna plebiscit.
Jo, pokud není jako, pokud se nevolí prezident, nebo se nehlasuje o tom, jestli zůstat v Unii, nebo kde, v tu chvíli vaše názory budou velmi, jaksi na paškále, a fascinující je, a to se mně zdá opravdu už mrazivý, že, jak bych to řekl, vlastně váš vztah k vašemu mobilu se stane tím rozhodujícím. Zkuste si to někdy. Budete se s někým bavit o tom, že přemýšlíte o koupi auta a dalších 14 dní vám budou chodit reklamy na auta. Kliknete si na stránku tiskáren a dalších 14 dní vám budou chodit nabídky tiskárny. To znamená, že o vás je eminentní zájem. Teda ne o to, co si myslíte. To, jak říkám, nezajímá prakticky nikoho. Jo. Možná terapeut je jeden z posledních, který se vás ještě bude ptát. Proč si to myslíte? A tak dále. Ale to jsou už jako v podstatě odumírající takový zbytky. Jo. To odpadne časem taky. A už ani terapeut, jako to, on bude mít přístroj a ten mu to bude takhle vyskakovat jako nějaký ty tejky prostě, co se tam vlastně jako odehrává. Ale vaše ekonomické chování je mimořádně zajímavý, je skutečně velmi bedlivě sledovaný a v podstatě je rozhodující, a mě by teda zajímalo, co by ekonomicky dneska musel člověk udělat, aby se odsunul na té hranici. Jak říkám, můžete říkat, co chcete, za to vás už dneska nikdo trestat nebude. Ale co byste museli udělat ekonomicky, to by asi bylo to, čím byste si to vysloužili, tu exkomunikaci. A nebo byste museli, protože já to tam taky vlastně píšu, je složitý, když si dneska uvědomí člověk tuhle tu situaci, protože jako jednotlivec si ji opravdu uvědomit může. A pak se může ptát, jak má teda žít. Jak má žít ve světě, ve kterém v podstatě je o něm rozhodnuto víceméně od začátku až do konce a je determinován téměř všemi možnými způsoby, skoro teda řečeno hrozivě, jako ta krysa, která je v tom bludišti a nevím, kdo ji teda pozoruje a za jakým účelem, jo? Ale asi za ekonomickým. Že jo? A jak ten člověk potom si má toto vůbec přebrat sám v sobě, aby mohl žít a připadat si, že ten život jako nemarní. Jo? A teď já řeknu jenom pár příkladů, který určitě znáte. První, co ten člověk udělá, většinou tak někdy mezi 15., 16., 17. rokem, buď okamžitě vstoupí do nějaký církve a hledá spásu. Vysmívá se svým rodičům, že nakupujou v Albertu. Potom se připojí k nějakému hnutí. Chodí na demonstrace, háže kameny proti policistům a bojuje za pravdu a lásku a přichází domů někdy s monoklem, ale vždy s velmi dobrým pocitem. A teď jako by ten život někam plyne, jo? A můžeme si představit, že si ten člověk možná i něco víc začne uvědomovat. Že si najednou řekne, ty vole, kolikrát já už jsem prostě dostal přes zubu. Ale v zásadě nemám pocit, že by někde se jako něco měnilo. Jo? Myslím si, že poslední velmi zajímavý příklad je ta revoluce těch žlutých vest v té Francii, jo? O který jsme vůbec nebyli ani informovaní, když tak velmi jaksi takovým kusým způsobem. A samozřejmě, já jsem to říkal od začátku, to taky zanikne v písku. Jo? Čiže koho má bavit, jako každý den ráno vstávat v 8, dostávat se jeden přes držku a potom jít spát jako a ráno zase vstát a zase prostě takhle. To vás unaví, jo? Protože stojíte vlastně proti něčemu, s čím se bojovat nedá a navíc, a to je vlastně to, proč to říkám, některé bystřejší duchy napadne, není možný, že živím tuto energii tím odporem? Není vlastně možný, že v podstatě hraju podle scénáře, který už je napsaný, když tam jdu a takhle mám ty cedule, anebo ty... Je taky divný, když se vždycky objeví ty stejné cedule. Kdo to tiskne? Odkud to jako přichází? Možná jste si toho všimli, jo? Mě to vždycky fascinuje, demonstrace prostě, a tam jsou stovky nebo tisíce úplně stejných šátků nebo těchto těch jako hesel a nebo mávátek, jo? Jako, odkud se to bere? Jako kdo to tam jako dává?
Takže se může stát, že ten člověk začne tímto způsobem uvažovat v tom směru, že to vlastně už asi nechce dál živit ani krmit a že se mu zdá teda, co má jako dělat. Pak ještě může přemýšlet o tom, že by někam utekl. Já řeknu ten vtip, který miluju. V Rusku, to bylo v době, kdy v Rusku byla taková akce, že ruská komunistická strana investovala do odsunu Židů. Bylo to v nějakých 50. 60. letech. A dělo se to tak, že jim ten odsun zaplatili, jo? Že se jako vyhlásilo Židi, kteří chtějí odejít z Ruska, ať odejdou. Komunistická strana jim zaplatí tu cestu a můžou si říct místo, na které se chtějí odstěhovat. Vznikly úřady, vyřizovali ty žádosti a na jeden z těch úřadů přišel starší pán a říká, já bych se teda odstěhoval. To zaplatíte, říkali jste, že to zaplatíte. Jo, my to zaplatíme. Tak já bych se teda odstěhoval. Kam byste, pane, se chtěl odstěhovat? O tom jsem nepřemýšlel. Já myslím, že to mi řeknete. No, to je taková součást vlastně toho plánu. Řekněte vy, kam chcete, a my vás tam odstěhujeme. Bože můj, to jsem v rozpacích. To já nevím. Tak tady máte mapu takhle světa. Ta mapa, ona je taková nepřehledná. Tak tady máte globus, jo. Prohlídněte si to, kam ukážete, tak tam vás odstěhujeme. Tak pán tam sedí, takhle si točí tím globusem, pomalu ho zkoumá, studuje. Mezitím tam běžejí další případy. A pak ta slečna říká, nezlobte se, za 5 minut 6. Zavíráme a tak vy už jenom řekněte, kam se chcete teda odstěhovat. A ten pán takhle jí vrací ten globus a říká, nějaký jiný byste tam neměla. Můžeme dospět do fáze, pokud budeme skutečně vážně promýšlet únik, že možná k tomuhle taky dospějeme. Že je to poměrně komplikovaný. Když už člověk chce utíct, tak vlastně jako zjistí, že všude stejně přece jenom vždycky něco někde je. A možná, že nakonec ta země, do které se narodil, asi je jeho domovem a nějakým způsobem do ní patří. Takže opět se ptám, co teda má člověk dělat, když zjistí, že se narodil do koncentračního tábora, ve kterém si odpracuje vlastní likvidaci a říká tomu život. Takhle se to naučil. No tak podle mě nejnormálnější reakce je ta, která byla v té statistice. Člověk se buď naštve, nebo tak jako posmutní, protože se mu zdá, že vlastně toho moc jako dělat nemůže. A já se domnívám, a je to teda lék, který nevím, jestli je pro všechny, ale doporučuju ho. Je velmi zajímavý, vždycky, když zjistíte, že jste manipulováni, je velmi zajímavý zamyslet se nad tím, ani ne, kdo vás manipuluje, protože to zřejmě nikdy nezjistíte, ale proč? Proč to dělá? Můžete o tom uvažovat v souvislosti se svým partnerem, se svým šéfem, s nějakým kamarádem, anebo s někým, koho nikdy v životě neuvidíte, kdo jenom jako zařizuje, jaký potraviny přijdou kam. V Číně se to řeší, kolik tam bude písku v té rejži. Jo, tady u nás nevím, co tam dávají. Ale rozhodně, jako když přijedete, když se projedete trochu po Evropě, tak zjistíte, že úplně stejné výrobky skutečně nemají stejný obsah. Opravdu ne. A to bych teď vynechal. Když budete přemýšlet, proč to dělá, protože já jsem třeba, když jsem si četl dneska tu statistiku těch smutných lidí a říkal jsem si, kdybych já byl majitel planety a v podstatě bych usiloval o genocidu, tak tato zpráva by mě potěšila. Bych řekl, je to dobrý. Zase o procento a půl lidí je nasraných a o procento je smutných. Doufám, že to poroste, tyhle čísla. Protože pokud je zatím strategie, pak je teda úspěšná. Pokud je zatím čistá lidská nevědomost,
pak je to, pak nevím, jestli ta situace je veselější. A možná to bude někde mezi tím. Možná se to bude někde potkávat. Ale to, co mě vlastně skutečně vnitřně osvobodilo, a myslím, že už jsem to na jedné přednášce v Dáně říkal, byl okamžik, ve kterém jsem si uvědomil, že ten, kdo to dělá, ať už tak činí z nevědomosti, anebo, protože to mě říkala jedna paní na přednášce, říkala, že já jsem říkal, víte, oni ti lidé nevědí, co dělají. A ona bych řekla, to teda není pravda, moc dobře to vědí, mají to promyšlený. Já jsem říkal, mě trvalo několik dní, než jsem na to přišel, v čem jsme si nerozuměli a v čem ona to řekla úplně skvěle. Jo. Ona si myslela, že když člověk promýšlí nějaký strategie, že ví, co dělá. Jo, přečte si tu knížku, tam je to napsaný, ten návod, takhle, tak jestli chceme, jako, bylo by to hezký, že kdyby existoval návod na to, jak vyhladit nenápadně 6 miliard lidí, co nejrychleji. Kapitola první. To je návod. I tak se domnívám, že by bylo docela dobře možný říct, že ten člověk, který se vydal touto cestou, neví, co dělá. Protože je tady otázka, a ta otázka je velmi legitimní, jestli se člověk může vědomně rozhodnout pro zlo. A doporučuji každému, aby si tuto otázku co nejhlouběji položil do hlubiny své duše a svého srdce. Jestli je to možné, aby se člověk vědomně rozhodl pro zlo. Jung někde říká, když chceme mluvit o tom, jestli Bůh je dobrý, jako se tak o tom mluví už dlouho, ale většinou se o tom mluví a nikdo to moc jako neskoumá. Pak Jung je poměrně jako použil selský rozum a říká, Bůh je pouze tak dobrý, kolik je na planetě lidí, kteří vědomně konají dobro. Je to velmi střízlivý odhad. O boží dobrotě se mnoho nedozvíme. Samozřejmě každý z nás je tím, který se přidává na stranu dobra. To je bez debaty. Takže Bůh je velmi dobrý. 8 miliardkrát dobrý. Akorát to tak nevypadá, když se na to podíváme z hlediska ekologie. A samozřejmě, že když jsem takhle o tom uvažoval, tak jsem si říkal, a teda kdo se přidá vědomně na stranu zla? Vědomně. A teď se nebudu pouštět do debaty o tom, jaký rozdíl je mezi temnotou a zlem. Rozhodně to není totéž. Pokud někdo je přirozeně temnej, tak to ještě neznamená, že je zlej. Jo? Zlej člověk je člověk, který vychyluje přirozenost z její rovnováhy. Jo? V Bibli je to definovaný tak, že to je ten, kdo opustil rytmus celku. Kdo vystoupil z rytmu celku. Ale do rytmu celku patří jak temní lidi, tak světelní lidi. Jo? Jako v současné době ke mně chodí víc a víc lidí, kteří říkají, víte, já už se na ně nemůžu ani dívat. Jako. A je to naprosto pochopitelný. Jo? Proč by se mu měli líbit sluníčkáři, když vlastně v jeho duši jsou temné stránky a on o nich ví a on s nima komunikuje. A říká si, počkejte, až na sluníčkáře dopadne jeho temná stránka. Ten bude překvapený. Jo. Já když jsou vyobjevím něco světlýho, mě to až tak nevadí. Jo. To se bavíme o harmonii, jo? Někomu je bližší to a někomu je bližší zase ono. Ale když bych se vrátil zpátky k tomu, teda, co tady jako navrhuju, a samozřejmě vím, že to dělám prakticky zbytečně, ale stejně to řeknu. Jestliže zjistím, že ten, kdo svým způsobem mě nikdy neviděl, vůbec nic o mě neví, vůbec ho nezajímám, sleduje pouze můj mobil a aktivitu ekonomickou, jestliže on usiluje o to, aby nějakým způsobem destruoval moji existenci, pak ten člověk nemůže vědět, co dělá. On neví, co dělá. Kdyby věděl, co dělá, tak bude moji existenci podporovat už jenom z toho nejhloupějšího důvodu, že mu to prospěje taky. Jo? Primitivové na Jamajce
prosím vás, který mají vyholený hlavy marihuanou, říkají, jediný, co pro tebe mohu udělat, je, že na sobě budu pracovat. Říkají, chudí, ubohý černoši, sfetovaný marihuanou, na Jamajce prostě. Jediné, co pro tebe mohu udělat, je, že na sobě budu pracovat. Ano, jsou ubozí, ještě ke všemu černí, prohulený skrz naskrz, ale zdá se, že vědí, co říkají. Zatímco zcela střízlivý, racionálně uvažující člověk, prostě, já si to představuju a fakt mě ta představa baví, jako zaměstnává svoji mysl tím, že uvažuje, jak co nejlíp zlikvidovat vlastně, jak říkám, nenápadně, x miliard lidí. No. Je to zase na druhou stranu, když si člověk bere velký úkoly, tak tím jako taky asi něco o sobě říká. Tedy, a tím bych vás chtěl vlastně, tím bych jako ukončil asi tuhletu úvahu, protože já jsem dneska slíbil, že to nebudu moc protahovat. Já bych vám doporučil, a zkuste pozorovat svoje srdce a svoji duši, kdyby skutečně jste přistoupili na to, že ti, kteří vám kazí váš život, ať už se s nima znáte nebo ne, ve skutečnosti nevědí, co dělají, a mohu vás upozornit na to, že často toho člověka najdete v zrcadle. Velmi často při čištění zubů ráno s ním máte už ten první kontakt. Zkuste připustit, že ten člověk neví, co dělá. A zkuste, pokud byste měli dojem, že tahle stopa někam vede, tak zkuste vlastně připustit, že této bytosti můžete začít klást otázky. Co chceš dosáhnout tímto jednáním? Co chceš, aby bylo výsledkem těchto tvých kroků? A můžu vám říct, že někdy je to mimořádně zajímavý, protože mě už lidi jsou schopní říct to, ano, já vím, že jsem na svýho muže opravdu jedovatá a hnusná a odporná. Ale víte, proč já to dělám? Říkám, no to by mě právě fakt zajímalo. Aby byl na mě něžný. A to je chvíle, kdy fakt jakoby ten protimluv je tak jaksi nápadný, že i samotná paní s mírnou dopomocí si toho může všimnout, rozumíte? A odchází a říká si, už není tak přesvědčená v tom svým jaksi emočním, v té své emoční jistotě, jo, v té rozhodnosti a v tom, s čím jde do těchto věcí. A samozřejmě asi nemusím vůbec zdůrazňovat, že to nejlepší, co člověk může dělat, když odmyslí, a proto já jsem vlastně, mě potěšilo pár lidí, kteří už tu knihu četli a řekli mi, my jsme nesmírně rádi, že tam nevybízíš k žádný revoluci, ani vzpouře, ani k žádnému násilí, ale vlastně k tomu, aby si člověk uvědomil, co se asi tak opravdu děje a naopak se uklidnil a vlastně čerpal tu sílu ze sebe. Já tam mám jeden moment, na který jsem teda hrdý, jo, vám možná, že většině lidí unikne. Tam je chlapík, je tam, proto ho to radši řeknu. Je tam ten jednička, najde nějakýho chlapíka, který ho nějak jako něčím irituje, protože právě, jo, nehraje s ním ty hry, on na něj nereaguje v tom smyslu, jak by měl. No a on mu jako říká, nemysli si, už to mám celý připravený, celý. Spustím akci domino po celý planetě. A začnu tím, že jim vypnu internet. A tenhle ten chlapík, jo, který tak jako spíš jenom to sleduje, trošku bych řekl jako tak právě jednoduše a obyčejně, tak si v tu chvíli říká, a jak jim vypneš nebeský internet? Jak jim chceš vypnout napojení na vlastní zdroj? Jak tohle může vám někdo vypnout? Jak tohle může někdo jiný než vy sami skrze vlastní třeba, co já vím, strach anebo hněv, jak může vás někdo odpojit od vašeho nejvlastnějšího zdroje?
To prostě není možný. Jo, to můžete udělat sami. Ale nikdo jiný tohle udělat nemůže. A v tom si myslím, že je ta největší síla toho, mám rád to, co říká Jaroslav občas na těch představeních, když lidi na konci někdy taky vstávají. Jednou jsme říkali, prosím vás, nevstávejte. Oni, jdeme domů. Víte? Člověk si myslí, jo, to budou ty ovace ve stoje. V klidu seďte. Ne, my jdeme domů. Jako. Ale někdy fakt to vidíte, že jak opravdu vstávají, tak jako nadšeně. A on jim vždycky říká, a je to hezký, že jim to řekne, říká jim, cítím z vás touhu po povstání. Na to samozřejmě se energie ještě zvedne. A on říká, víte, tahle ta energie se v lidech čas od času skutečně probouzí a zdvihá se. A zatím vždycky byla zneužitá k nějaké revoluci. Vždycky. Ale ta energie není určená, aby byla obrácená proti někomu. Ta energie je určená proto, aby nám pomohla vstát z vlastní mrtvoly, zhypnotizovaný. Na to je určená. Ona vlastně skutečně jakoby říká, a proto bych byl velmi rád, kdyby z mrtvých vstání mohlo se transformovat ve skutečné z mrtvých vstání. To by potom tato energie dávala velký smysl. A samozřejmě, že když se dívá, já jsem tady teďka, že jo, celou tu dobu jsem načrtával ten obraz z takový tý horší, ne úplně jaksi lákavý stránky, ale ono, když si všimnete, kolik na té planetě se toho děje na té druhé straně, tedy u toho jednotlivce, který má samozřejmě vždycky pravdu, a najednou jednotlivci jsou vědomější, probuzenější, schopnější kooperovat, často jsou spolu domluveni, aniž by se potkali v životě, rovnou v pohodě už vlastně dělají to samý a jsou nějakým způsobem zharmonizováni, tak to je vlastně přesně to, co napovídá určitýmu momentu přechodu do té nové doby, která má všechny možnosti být mnohem a mnohem zajímavější a troufám si říct, že už tady je. Že zárodky té doby už tady dneska jsou a skutečně je můžeme vidět, pokud nám někdo nezakryje oči, nebo sami si je nezačneme zakrývat vlastně tou hypnotickou, nesmyslnou, sugerovanou, umělou realitou, jo, která už dneska vlastně není. Není jaksi skutečná. Pokud toto pozorujete a pokud toto vnímáte, tak určitě víte, že proti něčemu bojovat, proti něčemu protestovat, nebo dokonce dávat něčemu, co se mi nelíbí, svůj hněv, smutek, tedy emoci, je teda hodně velká ztráta energie. Protože něco tak posvátného, jako je emoce, by měl přece člověk věnovat sobě. A teda Bohu, jak to řekl, tím bychom asi ukončili úvodní část, když se, myslím si, že jeden z prvních velkých analytiků, Ježíš Kristus, už na to upozorňoval, když řekl, dávejte Bohu, co patří Bohu, a císaři, dejte to, co patří císaři. A samozřejmě, že se tam okamžitě objevila legitimní otázka, jak to teda rozlišit. A on to řekl moc hezky. Řekl, má tam někdo minci? Jo, někdo ji vytáh. Čí obraz je na minci? Císařův. Tím je to jasný. Až najdete na minci obraz Boha, pak může začít opravdový zmatek. Jo? Američani jsou mu blízko, protože tam píšou, věříme v Boha. Ale to furt ještě neznamená, že se Bůh k tomu nějak vyjádřil. Tento prozatím zcela nechává bez komentáře. Jo? Ale mně se osobně zdá, že tady je naznačeno, když už vím, co mám dát císaři, ano, teda ty peníze, jo, nebo tě dobrý, ať má hračky a má si s tím hrát, pak je od něj pokoj. Kdo si hraje, nezlobí. Tak mu dávejme peníze s radostí. Já jsem si říkal, jak by to asi vypadalo, kdybychom všechny své peníze vždycky takhle hodili nahromadu, protože, jestli jste si všimli, ta daňová politika už je taková, že fakt drou kůži jako ze všech úplně totálně. Když snížili ten paušál, tak to mě teda fakt nadchlo. Že když vyděláte milion, tak si můžete paušál odepsat, ale když vyděláte víc, tak už nemůžete. Na první pohled to vypadá, že vydělat milion je hodně. A když já nejsem velký počtář. Ale já jsem sednul a vzal jsem si tu tušku a papír a vyšlo mi, že stát, teda císař,
toleruje výdělek 33 tisíc čistýho. Když mám víc, už jsem moc bohatý. A pak už nemůžu si to jako stahovat. Jo. A já jsem skutečně v první chvíli, mě to jako docela podebralo. A říkal, mě teda spíš podebralo to, že můj účetní mi to řekl 14 dní před placením daní. Jo. Normální účetní by mi to řekl rok předtím a já bych se na to mohl nějak připravit. Ale tenhle ten mi to řekl 14 dní předem. No a naštěstí jsem to nějak zvládnul, ale vlastně skutečně v chvíli jsem to jako emočně řešil a pak jsem si říkal přesně, proč bych měl dávat emoci, tedy hněv nebo něco takového, císaři. No, patří to Bohu a hotovo. Jako. Takže já vždycky říkám, plaťte daně s úsměvem, dejte jim víc, než o co si řeknou. Protože svoboda s penězma nejde dohromady. Svoboda vlastně, svobodu si můžete odebrat sami. Daně a peníze vám vezmou ostatní. Jo, od toho je tady ten systém. Takže svým způsobem tím bych asi jakoby ukončil tuhletu debatu. Dávejme císařovi, co patří císaři, ale nedávejme mu ani miligram toho, co patří Bohu. To rozhodně s císařem nemá nic společného. Jo? A ještě teda ukončím to tou historkou, kterou miluju, určitě už jsem jí říkal, o tom Beethovenovi. Mě to říkal tenkrát profesor Machovec. Říkal, Beethoven byl zřejmě muž, který toto dobře rozlišoval. Protože on asi víc komunikoval s tím Bohem. Když si poslechnete hudbu, kterou komponoval, tak tomu císař nediktoval. Císaři bývají většinou dostala amuzikální. Ale Bůh celkem muzikální bude. Jo. Se to říká, že když Bůh řekl, budiš světlo, tak zvuk určitě už existoval. Že hudba bude asi primární. A říká se historka, že Beethoven šel přes nějaký vídeňský park a proti němu šla císařská nějaká kohorta s tím císařem a každý tomu císaři uhejbal, že jo, císař takhle šel a Beethoven zůstal stát. A uhnul císař. A on tam s někým šel a ten chlapík prý mu říkal, ty císaři jako neustupuješ z cesty. A Beethoven, který zřejmě dobře to konzultoval s tím analytikem Ježíšem, řekl, Beethoven je jenom jeden, císařů je mnoho. Jo, a ono to vypadá jako nabubřelost, ale je to perfektní, skromný postoj člověka, který nechce víc, než je, ale nedovolí míň. A on ví, že, jak to řekl, císařů je mnoho, ale Beethoven je jenom jeden. A určitě by bylo dobrý, kdybychom tohoto z originála každý objevili v sobě a věřte tomu, že čím líp ho objevíte, tím míň se budete zabývat císařem. A možná, že jednou dojde na to, že císař tak jako přijde někam a tam bude dobrá zábava a císař se bude ptát, jestli by nemohl teda taky jako se jako dát s náma taky ke stolu sednout, povídat si, ale tak proč ne, no, jak se vlastně jmenuješ? No, já jsem byl dřív císař a jestli bych mohl být Karel, tak pojď, Karle. Co piješ? Zdá se mi, že toto by byla transformace a mám dojem, že k tomu to teda snad směřuje a jestli ne, tak jsme se zmýlili. Tak má k tomu někdo něco takhle, bohužel nevidím vás, tak volejte. Ano? Myslíte si, že by Ježíš ustál místnost 101, vražila a byla a byl tam extrémní situaci, učení a hrana lidských možností? Protože říkáte, že jenom člověk sám si může odebrat tu svobodu, ale jestli je hranice, kterou člověk
i ten osvícený člověk. Já vám rozumím, jo. Nevím, jestli to bylo slyšet i dole. Jo. Ta otázka je samozřejmě velmi legitimní a já jsem si ji položil i v té své knize. Jo. I tam je ten jeden prostě v takovéhle situaci. Jo, kdy je mu řečený, buď půjdeš se mnou prostě, respektive necháš se ode mě zmanipulovat, anebo v tomhle případě tam nějaký anihilátor, jo, který ho anihiluje. A já jsem vlastně jednou měl takový sen o Masarykovi, který se mi nesmírně hluboce se mě dotknul, protože v tom snu to bylo tak, že po smrti Masaryk ku podivu byl, no vidíte, najednou se vidíme. Vy mě asi vidíte celou dobu, já vás konečně vidím. V tom snu Masaryk byl zvláštním způsobem, už teda po smrti, jo, pak se vrátím k vaší otázce, byl zatčen nějakou tou magickou temnou silou a ta ho prostě stáhla někam do podsvětí a tam mu bylo řečeno právě, ať spolupracuje, ať píše seznam těch významných duchů a pokud ne, tak bude anihilovaný. Což znamenalo, že vlastně jako kdyby nikdy tady nebyl. Jako kdyby zmizel prostě komplexně z vesmíru. Ten Masaryk, což mě zaujalo, 3 dny meditoval, ponořil se velmi hluboko do své vlastní bytosti a potom vzal tu tušku a papír a začal psát, co to znamená být člověkem. Nebo asi si pamatujete pohádku, kdy Kemr, myslím, to říká, jak může člověk zradit člověka. Jak to může být? A jako děti jsme tím byli velmi silně oslovení. Ale vy mluvíte o situaci, ve které vlastně vaše fyzická schránka je vystavená tak tvrdému, řekněme, mučení nebo tak tvrdý konfrontaci s něčím velmi, velmi bolestivým, že si troufám říct, že každý má asi svoji hranici, za kterou už asi jako nemůže jít. Konec konců je to vyzkoušený. Jo. Spíš je zajímavý, že mnohem větší problémy tady s tím mají Evropani. A když se budete ptát třeba na národy, který s tím takhle velký problém nemají, tak je najdete mezi přírodníma lidma. A když se budete ptát proč, tak vám řeknou, že přírodní člověk má dvojí druh pozornosti. Na rozdíl od Evropana, který má jenom jeden, jako obvykle, a ten se týká jeho kontaktu s tělem. Jo, ten je vlastně hodně tělesný. A teprve z té tělesnosti vychází nějaký duševno. To znamená, já když mám rýmičku, tak prostě končím. V podstatě jako o den díl, kdyby to utrpení mělo trvat, tak to radši ukončím sám. Zatímco přírodní člověk, on vlastně tím, že má tu dvojí mysl, má tu mysl, která je duchovní, má tu mysl, která je fyzická a skutečně mezi něma rozlišuje. Umí tu pozornost vlastně rozlišit. Jo. Příklad je jednoduchý. Když se podívám na strom svojí fyzickou pozorností, tak v něm vidím dřevo. A říkám si, že by to dobře hořelo v krbu třeba, si říkám já. Ale když se podívám svým duchovním okem, tak vidím bytost. Vidím nádhernou, úžasnou bytost. A protože vlastně, a indiáni říkají, většina Evropanů má duchovní mysl s cvrklou jako hrášek. Ale tu fyzickou mají hodně velikou. Jo, hodně nafouklou, protože jsou na to programovaný. Jo. Je to pro ně, je to pro nás vlastně, je to kam jsme směřovaný. Takže kdyby vás zajímalo, jak se tohle dá řešit, a samozřejmě určitě to má svoje limity, tak právě indián uměl snášet fyzickou bolest a fyzické utrpení a proto vlastně měli rituály, kdy sami sebe zavěšovali na, jako zasvali, že jo, prostě na ten tanec slunce byl tím jako dost jako proslulej a je ještě pořád. Protože v tu chvíli, a proto to právě oni dělají, se přesune pozornost do duchovního života, do duchovního pole. A to fyzické utrpení v podstatě mizí. A dokonce na tu vaši otázku musím říct, že, a je to teda šílený, jo, že to umění mučení právě spočívá v tom, že vy nesmíte překročit tu hranici, za kterou už ten člověk cítí tu duchovní bytost. Jo? Všichni, kdo ovládali umění mučení, tak moc dobře věděli,
že tuto hranici nesmějí překročit, protože pak by právě ztratili tu kontrolu nad tím člověkem. Jemu by se to líbilo. Protože by mu to přinášelo extatické zážitky. Jo? To je, tak, to je dost šílený, když si toto uvědomíte. A proto právě v tom Orwellovi je sděleno, už odešel. Jo? Už prostě odešel. Už se ho to vlastně netýká. Už s ním můžeme dělat, co chceme, ale už to tam jako... On už tady není. Jo? A konec konců, pokud bychom vzali vážně Ježíšův příběh s tím, že ho fakt přitloukli na kříž, tak si myslím, že taky to asi musel být schopný nějak zvládnout. Ale máte pravdu, když se ptáte na tuhle tu věc, protože samozřejmě to si musí položit každý tuhle otázku. Co by dělal ve chvíli, kdy bude mučený? Ale můžu vám říct, že byli lidi, kteří to taky zvládli. Zřejmě jejich duch byl dostatečně silný. A prostě s nima nehnulo ani tady to. Tak ono třeba i Jan Hus, jo, když ho upalovali, tak on si tam zpíval. Zpíval, ano. No ale proč, jo? Přesně proto, protože přesně to je ten příklad, kdy on zaměřuje pozornost na duchovní svět a ten fyzický ponechává stranou. On mu nevěnuje tu pozornost. Jo? Zatímco v momentě, kdy vás jako donutějí vynechat duchovní svět, tu duchovní pozornost prostě úplně zapomenete, no tak prostě samozřejmě, že pak je člověk jako velmi snadno tímto způsobem manipulovatelný. Jo? To tak určitě je. Ale konec konců, až začne ta válka, tak se všem lidem zlepší nálada. Budeme vědět. Ano. Ještě má k tomu někdo nějakou poznámku? Ale konec konců, stejně vám ještě řeknu jednu věc. Pokud by člověk udržel skutečně soudnost až do poslední chvíle, tak by musel vědět, že pokud ho někdo fyzicky mučí, pak je to zase člověk, který neví, co dělá. Nebo si myslíte, že je to jako hloupě řečeno normální? Je normální někoho fyzicky mučit? Já si teda myslím, že ne. Jo. Pochopím to jako rituál, který člověk dobrovolně podstupuje, právě aby se spojil s tím duchem. Pak to absolutně chápu. Ale abych jako někoho fyzicky mučil, můj brácha mě docela drsně jako dával. A můžu vám říct, že vlastně myslím si, že to byla součást nějaký naší dohody, těch duší. A opravdu někdy, kdy mě bylo asi 14 a jemu 16, tak za mnou přišel a řekl mi, pochopil jsem, že fyzickým násilím nejsem schopný s tebou vůbec hnout. A já jsem mu dělal takové věci. On mi to říkal, že opravdu trpěl jako zvíře. On říkal, já jsem tě tak volně vzal, hodil mě držkou do radiátoru prostě. A já jsem vstal, odešel jsem středem a trestal jsem ho tím, že jsem ho ignoroval. Potom. A on mi říkal potom, to bylo strašný. Ty jsi mi nikdy nedal pocítit, jak tě to bolí. A takhle z tebe to teklo, ta krev prostě. Já jsem tak trpěl. Rozumíte, jo? Jako svým způsobem bych řekl, že maličko vím, o čem mluvím, jo? Nikdo mě nikdy nenapínal na skřipec, ale jako brácha byl docela ostrej. A taky na to přišel v 16. Si to vemte, 14 let jako výcvik byl dobrý. A jediný, co jsem věděl, přesně to, že když on na to jde fyzickou silou, že už tím dává najevo zoufalství. Takhle jsem to vnímal. No. Ale jak říkám, to byl takový pionýrák jenom jako proti tomu, co jsou lidi si schopní dělat. Tak přátelé, zdá se, že se podařilo téma nějak ošetřit. Jediný tras na to příště, až budu o tomhle mluvit, tak to do toho zahrnu. To mučení, to mě nenapadlo. Co to vaše klientka, která
která si svou něho vynucovala protivností a nepříjemností panu manželovi. Co tahle ta klientka, jo, která si vynucovala něhu tou protivností? No, mám dojem, že ten jeden manžel, ten právě dospěl do fáze, aspoň takhle mi to potom jako sdělil, ten dospěl do fáze, že se jí právě zeptal, co tím ona jako zamýšlí, čeho chce dosáhnout. A ona mu právě řekla tady to, že chce víc té něhy. A on jí řekl, že kaktus na poušti v něm vyvolává větší touhu ho obejmout. To v podstatě to byl konec toho vztahu. Jo. Já jsem tohleto vyprávěl nějakým ženám, tam byly jenom ženy, a já jsem právě byl zvědavý na jejich reakci, a jedna žena vykřikla, proč jí prostě neobejmul? No, proč to neudělal? No, to já jsem samozřejmě nevěděl, já jsem si o tom mohl jenom něco myslet, že jo. Mně napadlo, že například se právě mohl domnívat, že by potom tohle byl přesně ten způsob, kterým ona mu dává najevo, aby ji objal, že jo. A možná, že to tak nechtěl. Možná, že se mu zdálo, že to není úplně jako ten nejlepší způsob. Možná by ho příště zašla natahovat na skřipec. Nebo z něj stahovat kůži třeba. Aby byl jako laskavější. Bůh ví. Ale fakt je, že třeba v tomhle případě konkrétně, jo, tam byl mnohem větší problém v tom, že ona vlastně ho měla jako otce toho partnera a pak se ukázalo, že vždycky od otce, když chtěla nějakou podporu, tak právě na něj byla hnusná a u toho otce to fungovalo skvěle. Jo, protože otec jí zbožňoval. Tady ten muž prostě jí zbožňovat asi nechtěl, on si myslel, že by mohli mít normální vztah jako lidský. A to je, to víte, ty dohody jsou jednoduchý, že jo? Potom ona řekne, v podstatě to říká, že jo? Řekne, budeš mi dělat otce a hotovo, prostě, no. A on řekne, a víš co, tak asi radši ne, no. A když to už je takhle jednoduchý, bohužel ti lidi si to málo kdy takhle jednoduše řeknou, že jo? Od toho je tam pak ten terapeut a ten se může mýlit. Ten to nemusí číst úplně přesně, ale jako pokud by s tím oni souhlasili, tak potom skutečně se můžou v klidu rozejít, protože jí je možný doporučit, najděte si teda fakt nějakýho, který toho otce vám bude dělat rád. Dneska už jste jako na tom tak, že klidně to může být i o generaci jako starší člověk. A vy si najděte nějakou paní, která prostě by třeba jako měla jiný požadavky, no. Jenže pak je samozřejmě problém, na který narážíme vždycky, že ty vzorce jsou tak mohutný, že člověk si stejně vybere podobného partnera, který vypadá úplně jinak a hol prostě. Když si ty problémy skutečně nevyřeší v sobě, tak se mu to potom bude zase vracet. To jsme jinde. Já vždycky těmhle lidem pak doporučuji v této fázi, zkuste si to skutečně zpracovat. Opravdu si to zpracovat. Proč potřebujete dělat někomu tatínka? Proč potřebujete, aby někdo vám dělal tatínka? Proč? Proč? K čemu je to dobrý? Někdy to pomůže. No. Asi tak v jednom případu z 10. Tak jo, tak je ještě nějaká poslední poznámka, protože máme tady slavnostní večer. Tohle byla jenom taková výplň. Já bych jednu malou, jo. Jakože třeba člověk se může zbavit toho duševného, může se zbavit emocí, víc toho o emocích. A to je možné, aby člověk šel bez emocí. Já jsem moc rád, že tuhle otázku kladete. Jestli ano, člověk může, řekněme, zaměřovat pozornost někam k duševnu nebo k tomu fyzičnu, ale otázkou zůstává, nakolik se můžeme zbavit emocí. A já jsem z toho důvodu právě ty emoce přiřadil k tomu božskému faktoru v člověku. Ale asi je nutno tady říct, a řeknu to jen stručně, že člověk se nerodí s emocí strachu. Nerodí. Kdyby byl člověk ovládán emocí strachu, tak se nenarodí. Neudělá to prostě. To není možný. Rozumíte? Už ten porod, už ten příchod na ten svět jasně ukazuje, že motivem není strach.
Jo? Tam bych řekl, že selský rozum by mohl jako nám jako říct, že to takhle opravdu je. Samozřejmě, že vstupujeme do pole, ve kterém strach hraje významnou roli a postupem času, tedy ta emoce, možná bychom mohli teda říct, že ta prapůvodní emoce, ta čistá, ta ryzí, se kterou sem vstupujeme, řekněme jí třeba láska. Jo, možná každý nemá stejnou představu pod tím pojmem láska, ale zkusme si představit tak přibližně, že asi víme, co to tak asi je. Rozhodně to není strach. Jo. Ale láska, která jaksi rozpíná naše pole našeho vědomí k nějakému akceptování a přijímání, tak se postupně proměňuje a uzavírá ve strach, který dělá pravý opak, který vlastně uzavírá mentální takový pole a to je čím dál užší, proto taky to vede k úzkosti. Jo? Strach a úzkost spolu samozřejmě souvisí. A pochopitelně, že v tu chvíli by člověk i rád se těch emocí zbavil, a některý lidi to dělají, používají systém depersonalizace, odosobnění, nějakého úplného jako vyhasnutí, proměnění se ve stroje. Jo, jako je mnoho případů a mnoho způsobů, kterýma jako účinným způsobem vypínáme emoce. Často to člověk dělá při velmi kritických situacích. Jo, že říká se, že existuje posttraumatický syndrom, že jo, protože v té situaci jako takový nemůžete emočně vůbec reagovat. Možná jenom fungujete, prostě něco jako děláte a pak z toho několik let se ještě jako probíráte a vzpamatováváte se. Ale ve skutečnosti bych řekl, že to, co je funkční, není zbavit se emoce jako takové, ale znovu jí vrátit k té její původní ryzí energii, to znamená k té lásce. Pokud by se to takhle dalo říct, říkám, nechci to teďka zacházet do nějakých jako definic striktních, ale v zásadě to zúžení a sevření znovu vlastně opustím a nahrazuju ho, nebo vracím se zpět k tomu původnímu, k té lásce. Jo? Já někdy říkám lidem, kteří mají velmi komplikovaný život, že když si to vybrali, tak to znamená, že museli být velmi optimističtí, protože ten optimista si řekne, tyhle, to je ale sračka, jako. To dám, prostě, jo. Pak mu trochu dojde optimismus, že jo? Když zjistí, že to je opravdu sračka. A jak je velká. Ale v tu chvíli, kdy přichází o ten optimismus, tak by si mohl třeba připustit, že ta ryzí původní motivace byla optimistická. To znamená, že ten optimistický, radostný člověk v něm je. A děti jsou takový. Takže ono nakonec, kdybychom se vrátili k tomu, že už nejsme děti a nechceme být a nemůžeme být děti, ale můžeme se vrátit k dětské nezaujatosti, k dětské otevřenosti a spontaneitě, tak to je taky emoce. Akorát, že není lepkavá a je taková vlastně spíše, řekněme, osvěžující a taková jako humor se tomu, myslím, říká, ne? To je ta šťáva, jo? Ta šťáva. A je to najednou šťavnatý. A to je taky emoce. Jo? Proto jsem použil ten příklad, že najednou se lidi jako dobře baví a poslední, kdo se přestal bavit, je právě ten pan císař, který mu najednou začne být trochu smutno a taky by se rád bavil. Protože najednou zjistí, že to je možná daleko vyšší hodnota, než všechno to, co si můžete koupit za peníze. Což je taková vlastně náhražka, že jo? Toho skutečného života. Takže takhle si myslím, že to je. Ta emoce může se v pohodě pročistit. A jak říkají Toltékové, rozkvete jako květina. Jo, z toho bodláku zase znovu kvete květina. Tak jo, přátelé, já bych teda tady, protože čas běží, jak se říká, čas plyne, dokud čas máme, čiňme dobro. My bychom teďka s vaším dovolením pokřtili tyto knihy. Milané, seš tady někde? Tak jak to provedeme? Ty jsi chtěl něco říkat, že jo? Přátelé, já jsem nechtěl nic říkat. Bohužel přišel jsem hodně silný. Já normálně ty s nimi mám takový ty o ničem. Ale teď přišel jsem takovej, že mě to překvapilo. Já jsem ráno říkal, aha, tak to musím okamžitě do vany. Vzal jsem si
z mrtvých stání. Byl jsem dopoledne s Lucinkou doma a už když jsem ho vzal do ruky, tak ona říká, jdeš do vany. To bylo krásný. Hned mě tam sypala sůl, už věděla, o co jde. Krásně se o mě postarala, ty děti jsou empatický. A já jsem se začetl do toho z mrtvých stání, do bodu obratu jsem tam zrovna byl, v tom místě, kde opravdu i ten jednička začne být něčím nepatrně nahlodaný a začne přemýšlet, což do té doby se mu vlastně nedělo, protože on přesně věděl, jak to je. A v tu chvíli, jak jsem to četl, tak jsem byl v tak zvláštním stavu, že ta kniha pořád se četla, četla a já jsem usínal pomalu, pořád jsem tak nějak silou vůle čet a přišla pohádka. Ta pohádka byla tak silná, že jsem si říkal, to není možný tohleto. A vzpomněl jsem si, jak v Ignorovi právě Pierre mluví s tím kazatelem. On tomu říká kazatel, protože vlastně taky nevím, kdo to je. Vnitřní hlas. A já říkám, to si mi vyprávěl ty tu pohádku, že jo? A on, ano. A to je pohádka pro všechny, to je pohádka prostě i pro všechny ostatní lidi. Ano. Takže já ji tam dneska budu říkat? Ano. Taková neoblomnost, takže možná jsem si to i vymyslel, jo, tohle to celé. Ale sám věřím tomu, že ne. Takže vidíte, jaký to je dilema. Vůbec jsem tady nechtěl mluvit, protože Pierre všechno, co bylo potřeba říct, už bylo řečeno, tak on už to řekl všechno a tak dál. Ale přesto vám chci říct, že tu pohádku zkusím dát dohromady. Byla dlouhá a já budu brát takhle obrazy, takže budu tak neobratně kreslit. Žil byl v jednom údolí, v lese, schovaný takový indián zvláštní, prostě takový přírodní člověk, který byl velmi přirozený, na lidi se zlobil jenom velmi málo a dalo se o něj docela opřít. A bydlel v jurtě, v takovým prostě obydlí, nebyla to úplně jurta asi, ale takový obydlí, prostě takový něco jako chaloupka, ale kulatá, ale to je jedno. Pokud už tady si začínáte dělat nějaký asociace, tak je brzo příliš. Já to budu držet takhle. Ten člověk, který tam bydlel, mu lidi začali říkat velký péro. Zase neasociujte vůbec. Bude to ještě jinak potom. K němu chodili lidi s tím důvodem, že jsou unavení, že už nefungují tak, jak fungovali, když byli dřív mladí, nebo když se seznámili s někým, tak to jako fungovalo, v té dvojici to jelo. Ani ty děti už nejsou tak, a navíc oni skáčou jinak, než já bych si představoval doma, dělají to jinak. A chodili za ním a on trpělivě a trpělivě prostě ano, vždycky jim otevřel takovou, tady takhle otevřel takový dvířka, kouká, pružinka, tak vzal klíček, říká, helejte se, já vám teď pomůžu ho natáhnout trošku tu pružinku, jo, proto to péro vlastně, jo, proto musíte velký péro, protože on pomáhal těm lidem natáhnout vždycky to péro tady vevnitř, aby mohli fungovat. To je pohádka, co? A takhle tam chodili a protože se věhlas šířil, že velký péro dokáže fakt to péro pořádně natočit a pak se dlouho zase jede, že jo, a tak dále, tak tam chodili a on jim pořád říkal, a prosím vás, to se tam měli jako vždycky tohle? A on, já nevím, tak teď je to takový. No tak, ale když jste mě to minule natočil, tak to bylo dobrý, no nevydrželo to moc dlouho, ale to víte. No a takhle to běželo, jenže jak věhlas rostl, tak se do toho místa, do té chaloupky, prostě už opravdu to byly zástupy, to už byly poutní vlastně takový ty průvody.
Protože lidi získali dojem, že to je to místo, kde jim někdo to péro natáhne a je to vyřešené. A najednou už se stalo taky to, že to trvalo čím dál díl, než ten velký péro, než to provedl a začal už umdlévat, jo? Už jako nemohl. A už těm lidem říká, prosím vás, vy tam víte o tom, jo? Že vy vevnitř, tam, ano, já vám to tady otevřu klidně, jo? Takhle to uděláme tak, jo? Prostě natáhneme to a tak, zavřeme to, vy odejdete, co se tím změnilo? A ty lidi říkali, no nevím, tak co mám dělat, natáhnout si to sami a doma byste si to, no to nikdo neumí, to je takový, jo, ten to chce tak, ten tak, nemohli se domluvit a on říká, víte o tom, že dřív tam bylo něco jiného a natahovalo se to samo a fungovalo to na radost. Říká se tomu srdce, on to jsem slyšel, jo. A to bylo tamhle, jo. Dobře, takhle to se to furt táhlo, já jsem si říkal, to je blbá pohádka. Teď ten nadhled, jo, teď to vidíte, jak do toho mraveniště to tam, aby to velký péro vyřešilo, jo. Jsem si říkal, no to bude závěr teda. Najednou tam z lesa vychází holčička a zpívá. Zpívá si, je tam mezi nima, vůbec jí ti lidi nezajímají, protože oni jsou ty šedí. Vyhaslí, možná ten jeden natažený zrovna vyběhne. To byly obrazy. No. A ta holčička zpívala, pobíhala, trhala kytičky, dávala si je do vlasy, tancovala, šatičky. A všude tam okolo ní byla spousta najednou světla, najednou tam se okolo ní rozzařovalo všechno, ty kytky se rozsvěcovaly. Ty lidi na ně tak jako koukali, říkají, kdo tebe natahuje? A ona říká, Jan, jak natahuje? No hele, podívej, my už jsme úplně, vidíš, jako, a ty, co ty tam máš? Já nevím, mě to tady řeje, tluče, buší. Já nevím. A říká, jak to děláš? O, to samo, to tak je samo. A oni, no a počkej, co s tím, jako, jak jsi to udělala? A to tam máte vy taky, akorát vy to tam máte pod tím pérem tam schovaný, víte? To vy jste si to tam takhle nandali sami, tak to vyndejte, vyhoďte to péro. To nemůžeme vyhodit, to se zastavím a umřu. Ono to je sice už měkký a už to nefunguje, ale aspoň něco. Říkám, to byl hrozný sen. Teď si vemte, že ta holčička tam tak stála, a už jsem cítil, co jako se stane, ne? A teď tam najednou, ale z toho davu, byli takový dva, tam byl takový muž s takovou ženou, krásní byli. Bylo to něco, jako tady přišla maminka s tatínkem od jednoho z grafiků, já potom o něm budu mluvit, od Filipa. Skutečná dáma, skutečný muž, krásný, ušlechtilý srdce, kdy se s nima potkáte, hned to zahřeje. A tihle ti tam byli a říkali, poslíš, holčičko, a jsi si jistá? Já totiž si na to trošku pamatuju, ale úplně přesně teda nevím, jak bych to jako udělal. A on říká, tak ten šnot jenom vyhoďte a pojďte se mnou tady tancovat a zpívat. Tak oni jako chvilku, no ale říkají, hele, tak co už jako, pojď. Tak to vzali a říkají, jak to zkusíme. Tak to zahodili. Teď si chviličku zachvěli, najednou začali svítit trošku. Začali dýchat a holčička říkala, no, vidíte, a teď vy ostatní, zkuste to taky, ne? A teď ten kohoš roztav, že? Hodně lidí se bálo, samozřejmě. Takže ten konec vlastně není vůbec veselý, že? Prostě se najednou začalo všude rozšiřovat to světlo, velký péro si oddychlo a nevím, jestli je to happy end, ale určitě je to něco, kvůli čemu se má smysl vlastně zamyslet nad tím, jestli chceme pořád natahovat nějaký péro, anebo jestli to máme nechat opravdu uvnitř žít. Já si myslím, že jo, a holčička najednou, ta už tam vlastně neměla smysl, ta si tam někde zmizela v tom davu, nevím.
a najednou lidi začali svítit, najednou se začali hemžit, najednou začali zpívat, tancovat. Budu se muset asi vydat k nějakému analytikovi, aby mi řekl, co se to stalo vlastně. Bylo to nesmírně krásný, byl to takový pocit, jakože si říkám, to je opravdu, kdyby opravdu lidi zjistili, že si můžou pomoct navzájem, protože oni si to trhali z těla, jo, tak mi to věřili, já to sám neumím, že jo, a tak si navzájem pomáhali. A to je možná ten klíč k tomu, co bychom mohli udělat, pomáhat si navzájem, protože když vidím, že má někdo už slabý péro, že jo, tak mu řekne, tak pojďme to odložit a pojďme úplně na jinou energii. To je ten důvod, proč jsem s tím začal, blbá pohádka, že je vlastně taková. Ale dál to už jako nebylo, mě to jenom strašně nadchlo a musím říct, že když jsem mu potom říkal, ty vole, teď jsem to viděl, já jsem fakt opakoval, ty vole, v té vaně, jo, jsem říkal, ty vole, takhle jednoduchý to je, ty vole, to je dobrý. Ty vole, děkuju, ty vole. A on mi říká, není zač, ty vole. Kazatel. A já jsem, jo, víte, takový to dojmutí, takový to pohnutí, kdy vám si říkáte, jestli potečou ty slzy, já jsem si říkal, no tak, a začal jsem se tak smát, tak, že mě Lucinka říká z obýváku, říká, tati, seš v pořádku? A říká Lucinko, hodně v pořádku. A čemu se smál? Ale tady, něco se mi tady zdálo. No tak to, jo. Mimochodem jenom odbočím, jo, když jsme u té Lucinky, tak Lucinka má kamarádku Pepinku a pořád počítali ty lidi na té planetě, protože ona slyšela, že Pér říkal, kolik je miliard lidí, od maminky slyšel, že u nás je 10 až 11 milionů lidí, teď oni to furt počítali a že s Pepinkou taky přesně nevěděli a že to teda řešili v té školce. Tak kolik je těch lidí a teď jsme to takhle, a já vás říkám, hele, Lucinko, já to úplně sám jsem taky nepočítal, ale prej je na planetě 8 miliard lidí. A Lucinka chvilku přemýšlela a říká, a počítali jste i Pepinku? takže ta dětská duše je prostě poctivá. Ta nevyniká ani Pepinku. Takže přátelé, to jsem opravdu musel, to se omlouvám, takovýhle jsem se musel. Musím se omluvit i za to, jak to dneska tady probíhá. Všechno, co se tady dneska pokazí, za to můžu já. My až po příjezdu sem jsme zjistili, že nemůžeme ty knihy narvat na ten stolek tam dopředu, takže určitě jsme všechno rozdrbali oproti nějakému plánu. Protože, já vám řeknu proč, já jsem se účastnil jednoho takového svatého obřadu, kdy se vysekává totem ze dřeva. A já jsem si vždycky pokládal otázku, když se dělá totem, no tak se něco vyseká a tak dále, a co jako. No jo, jenže když se opravdu dělá totem a ví se jak, tak vám šaman řekne, no to není tak jednoduchý, pojď, jdeme hledat ten strom. A teď se hledá ten strom a někdy se hledá několik dnů. Pak se najde ten strom, přijdete k tomu stromu, a poprosíte ten strom, on si sám řekne, ten les, a ten strom vám sám řekne, ano, to jsem já jsem připraven, nasbírej si energii a můžeš se tak. A vy poprosíte ducha, kterýmu budete ten totem zasvěcovat, aby přišel, aby vstoupil do toho stromu. A dokud se to nestane, nemá smysl nic sekat, bude to mrtvý dřevo, v uvozovkách mrtvý. Takže čekáte, děláte rituál a když ucítíte, že se to stalo, to se vám zježí všechny chlupy na těle, to vám stojí všechno. Neasociovat. Opravdu je to úžasný stav. Tak potom podednete ten strom a z toho už potom můžete něco dělat. A to je to, co mě podnítilo, mimochodem to i vlastně byla taková, byl ten impuls původní, že bychom to neměli dělat tak uboze, jak to děláme vždycky, zešel vlastně od našich žen, kteří řekli, takhle? To vy budete jako dělat, že to tam tak jako mrsknete a nic? Chodili sem i lidi, kteří už chtěli ty knihy, jasně, já bych vám je roztrhal, já bych vám je normálně dával, mě to dělá radost, když ty knihy se šíří mezi lidi. Ale dneska jsme z toho udělali takovou kládu, takový totem, takovou hranici, takovou hradbu,
takový monolit. Proč? Protože vy určitě víte, že když je jeden člověk a mlčí, pak to je nějaká energie. Když jsou dva a mlčí spolu, to je lepší. Když jich je pět, mlčí spolu, je to taky super. Když začnou rezonovat spolu, začnou spolu mluvit, jich 5, 10, 20, tak se to násobí, ale mohutně. Proto jsem ty knihy nechal dát dohromady. A když ten křest proběhne, tak prosím vás tak, aby do toho opravdu něco vstoupilo. Proto jsem se omlouval lidem, kteří to chtěli kupovat dopředu. Bylo by nejlepší opravdu tam vložit to naše přání, aby se ty knihy nesly těm lidským srdcím, aby to mluvilo sem, aby ty pružinky jste potom mohli, sice s třesoucíma se rukama, já si myslím, že těch pružinek tam máme každý víc, ale aby jsme právě mohli nahradit něco, zase odložit, a aby to vlastně mluvilo k nám. Dan se mě ptal právě, jak to chci dělat, takže tady bude fronta na to prodávání. Nebudeme to prodávat, nebudeme si hrát na žádný prodej. Máme osvědčený kouzlo, že tady položíme peníze. Monička už ví, ona zná, ona rozsype takhle peníze, ty jsou na měnění. Vy, když budete mít pocit, že chcete knížku, tak nám vyměníte tu energii, já bych vám je dával i bez toho, a já bych pak nemohl tisknout ty další. Ale snesu i to, když si někdo peníze jenom vezme, nebo si vezme jenom knihu a odejde. To je riziko. Ptalo se mě na to už dost lidí. No počkej, ale co, když si to jenom někdo vezme a odejde? Tak říkám, tak to je to kouzlo, bude to mít zdarma. No a když si vezme peníze, to je další kouzlo, bude je mít on a ne já. Výborně. Ale většinou se stává to, že ty peníze tady opravdu, jakože jich tam je dost, takže nám to stačí. Takže vy si budete brát, co si myslíte, že vaše jest, a nám dáte, co máte pocit, že nám patří. To je celý kouzlo. Nebudeme si tady hrát na obchod a uvidíte na to, a co tohle, roztrhejte si, co potřebujete, kdo chce jenom jednotlivý stránky z obrázky. Žádný problém. Tak, přátelé, nyní nastal ten moment, kdy já právě vám řeknu, jak to, proč ten křest probíhá a nějak výjimečně probíhá u dvou knih, proč. Mám tady vlastně tu čest přivítat dva kamarády, který já tady vystavím jako obrázky na pódium, takže tady budou vypadat jak Spejbl a Hurbínek trošku. Nebo jo, může to tak někomu připadat, ale s chlapama jsem mluvil venku, když kouřili a říkali, ne, nepotřebujeme teď mluvit. Shodli jsme se na tom, že opravdový hovory o těch obrázkách uděláme potom dodatečně někde klubově, dáme to na YouTube, takže protože ty obrázky, prosím vás, mají takovou hloubku, že třeba, když to vezmu chronologicky, protože tohle vyšlo první, tak sem vezmu vlastně Tomáše Babku. Já to tady musím přivítat, tak si tě tady vystavím, stůj si kde chceš, můžeš si sednout za bicí, když tě někdo nezabije, no tak ne, no. Protože Tomáš se, jak jsem už jednou říkal, on se, aha, a o tom to je. Tomáš právě je tak zvláštní člověk, že si dělá, co chce a no, tak. Jde o to, že Tomáš se ozval sám a řekl, prosím vás, četl jsem tu knihu, rád bych ji ilustroval a tak dále a tak dále. Opravdu to udělal, nakreslil všechny ty ilustrace, které jsme tady přilepili žvíkačkou vlastně na stěnu. Ženy se o to postarali. Je to proto, že dneska tímto vznikl chrám, jestli jste si všimli úplně samovolně. Já když jsem tady seděl, vznikl chrám. Když jste v kostele, tak tam je vždycky křížová cesta, že jo, nebo vpravo třeba. Tady nevím, co tady vzniklo, ale najednou z takového ubohého, jakéhosi divadla prázdného, suchého. Necháme ho vyvést, nebo co? Ještě jedná slavy. Já jsem si jenom uvědomil, když jsem tady seděl a rozhodl jsem se, říkám si, herdovný, já jsem tady fakt jak král. Protože ty obrazy, když se na ní postavíte, nebo když se na ní tam hledá, už někdo medituje, opravdu jsou svítící,
jsou to originály. Nechtěl jsem tady dělat nějaký trafný koptěl. Pozor, žádle, tady už levitují jenom já. Dobře. Takže užijte si tu energii, která tady je. A do toho právě jsou tady vlastně i obrazy druhý ještě, o těch budu mluvit. Tomáš totiž mě fascinoval tím, že my jsme se setkali a tak dále, ale potom při druhém setkání, když jsme seděli v pizzerii, já jsem se ho občas zeptal na nějaký z těch obrazů a on mi říká, no a to se týká právě toho, jak oni, víš, jak oni se setkali a potom, no a on potom udělal tohle. Já jsem koukal a říkám, to bylo v Ignorovi? No jasně. To znamená, pro mě tenhle ten člověk je záhada, protože čet úplně jinýho Ignora než já. A v tom je to kouzlo, prosím vás. Já si totiž myslím, že tyhle ti malíři, grafici, umělci jsou fantastický. I fanatický určitě v něčem. Musí být. Je to dobře. V tom, že tam uvidějí roviny, které my tam nevidíme. My, normální, já mluvím za smrtelníky, za ty, kteří dřou kladivem a... Jo, já jsem prostě takový ten obyčejný člověk, vždycky říkám. A tenhle ten člověk dokáže tohle namalovat. Tady to máte na A3 v plný palbě a mě ty obrazy okamžitě fascinovaly. My jsme seděli vlastně u Pěra, neplést velkým pérem, to jsou dvě rozdílní, jo. U Pěra jsme tam seděli, koukáme do toho údolí a to byla jedna větší rána než druhá, to, co tam se dělo, prostě ty obrázky. A úplně to tu knihu přeoralo a ta kniha je vlastně nová, proto jsme se rozhodli pokřtít se s těmi obrázkama, aby to mělo svoji sílu a aby to mělo takovou tu, jak se mu říká, když se dá to dítě do té kolíbky a pošle se to po vodě až někam. Aby to mělo ten svůj osud už. Co s tím jinýho můžeme? Uděláme dneska i ten křest. On mi říkal, já budu dneska trochu vtipnej, tak mi omluv. Tak už to tak je. Druhej, kdo se ozval úplně stejně, tyhle ti dva chlapi byli venku a kouřili a říkali, já jsem to chtěl dělat nezištně, tyhle ty věci. No jo, jenže my jsme s Pěrem říkali, tohle nezištně, takovouhle práci, takovýhle dílo. A okamžitě jsme rozhodli, že to prostě je jasný, že to bude součást nedílná, to je takový slovo, to známe, nedílná součást. Takže to máme Den svatýho Ignora. A přišlo z mrtvých stání, a to z mrtvých stání bylo ještě takový napsaný tak napůl a tak dále. Filip prostě, já nevím, jak to bylo, on se ozval úplně sám, že jo, taky. No, tak vidíte. Filip Sikora, pojď Filipe rovnou, ať to tady nezdržuju. Ten se do toho pustil z druhé strany, ten tady má právě tu maminku s tím tatínkem, jestli se, je to tak. Nestačil jsem to, že má tady bratra, takže Filip Sikora, pardon, prosím tě. Ahoj. Pro mě to jsou úžasné bytosti, protože já vůbec vlastně nevím, kam je zařadit a vždycky, když se s nima potkám, tak ve mně se něco děje vevnitř a já nevím co. Hrozně mě to baví. Jsou to lidi, kteří vidějí někam. A Filip to vzal trošičku jinak, zatímco tamto je čistá grafika, tak tohle to je, jak tomu říkáš ty? Co to je za typ malby? Nebo, protože ty děláš grafiku čistou, že jo? Já bych řekl, že tamto je kresba. Aha. Takže to je kresba. Mě na tom fascinuje, že on to kreslí z první ruky, že tam není žiletkou nic zpravovaného. Je to tak? U mě. Aha. Takže tak předkreslil jsem si to. Prosím tě, technicky. Ano. Tuto je kresba inkoustem. Kresba inkoustem, přátelé. A toto je kresba tušku. Takže obojí je kresba. Kresba. Teď se mi ulevilo. Takže oni to prostě nakreslili. To je ten rozdíl. Ale je to nakreslený. Je to dobrý. Takže děláme ten křest?
Já jsem moc rád, už se k tomu schyluje, já k tomu nabírám tu energii. Já jsem moc rád, že tyhle ti chlapi to do toho vložili, protože dobře si to prohlídněte. Tohle to už je tady skoro zakristie, jo? Tady tohle je ta část, která tady vznikla. Proto ten chrám opravdu takhle vznikl. Dejte si to, protože jsou to originály, pak je schováme někde hodně, hodně hluboko a vytáhneme je, až už nikdo nebude vědět, co se děje. A teď právě... Teď uděláme ten křest. Nastává. A od toho právě... Hasiči budou mít radost, protože jsme se rozhodli, že křest provedeme ohněm. Přesně tak. Já jsem si říkal křest, tak to znamená, že něco musíme vykřesat. A hlavně, opravdu se do těch... Tady je křestadlo. Na provedení křestu máme křestadlo. Takže, Pierre, křestadle připravený. Od této chvíle, totiž, už si ty knihy pojedou svým... Jo, voláme poplou svůj cestou, takže... A hasiči. Pokřesněné. Pokřesadlované. A zbytek je tak, jak to řekl Milan. Teďka, když budete chtít, tak si ty knihy můžete... Bude asi 20 minut přestávka taková, aby odešel, kdo chce odejít a zůstal, kdo chce zůstat. A potom bychom zahráli s kapelou, která má příznačný název Dopijem a půjdem. Tak. Děkujeme vám za vaši...